domově dětí a mládeže se hrál Člověče nezlob se. Turnaj ve hře Člověče nezlob se patří již ke tradičním akcím Domu dětí a mládeže. Bývaly roky, kdy se účastníci turnaje pro velký počet nevešli do herny. Letos byla účast hráčů velmi nízká, to je škoda. No ale o to více diváci fandili hráčům, kteří se na turnaj dostavili. Neuvěřitelné štěstí v hodu kostkou předváděl Honzík Kotrč, kterému skoro vždy padla šestka. Pohyboval se tak se svými figurkami po hrací ploše s nebývalou lehkostí a rychlostí. Jeho soupeřky pracně postupovaly políčko za políčkem. V konečném účtování se však kolo štěstěny zvrtlo, jak už to u této záludné hry bývá, a Honzíka předběhly dvě hráčky. Kačenka Popová, která skončila na druhém místě, a vítězkou turnaje se stala Anetka Pázlerová.